Pěkný den, milí diváci, vítám vás u sledování Lokal TV Příbor a konkrétně vás vítám u čtvrté besedy z politiky, s těmi politiky, kteří budou usilovat o vaše hlasy v komunálních volbách 2014. Sedí tady 8 zástupců, 8 stran a hnutí kandidujících letos. Pod jedničkou kandiduje TOP 09 a svého zástupce tady má v podobě pana magistra Pavla Netušila. Dobrý den. Dobrý den. ČSSD pod dvojkou kandiduje a zastupuje ji inženýr Bohuslav Majer. Dobrý den. Dobrý den. Příbor je náš domov, Sdružení nezávislých kandidátů má trojku ve volební v letošních volbách a zastupuje toto sdružení Radek Jurečka. Dobrý den. Dobrý den. KDU ČSL se čtvrkou zastupuje paní inženýrka Dana Forišková. Dobrý den. Pětku stranu zelených zastupuje inženýr Milan Kapstil. Dobrý den. Dobrý den. Českou stranu pirátskou pod šestkou zastupuje Jiří Demel v Příboře. Dobrý den. ODS, která má číslo 7, zastupuje tentokrát inženýrka Jana Svobodová. Dobrý den. Dobrý den. A osmičku si vylosovala Komunistická strana Čech a Moravy a zastupuje Jiří Miška. Dobrý den. Dobrý den. My máme téma jasné. V této besedě bychom měli hovořit o životním prostředí, o školství a popřípadě ještě o sociální oblasti. Uvidíme, kolik toho stihneme, jak budeme mluvní. Co se týče životního prostředí, já tady musím říct, že ve většině případů v průzkumu vychází průzkum mezi obyvateli, který byl konán v roce 2013, tak vychází v tom směru nebo tak, že lidé jsou většinou spokojeni se životním prostředím v Příboře. Přesto je třeba se jim zabývat, protože životní prostředí má několik oblastí a my bychom možná mohli začít odpady. Jsou spokojeni, protože platí v této chvíli méně, než platí před 2 lety za odpady. Takže přesto se vás zeptám, jak vidíte odpadové hospodářství u nás v Příboře? Vy jste říkal, TOP 09 začínám od jedničky, říkali jste, že podpoříte třídění. Jakou formou jste vy konkrétně podpořili třídění, když jste o tom hovořili ve svém volebním programu? No, my konkrétně jsme byli v kontaktu s pracovnicemi odboru rozvoje a v případě, že někde chyběly například kontejnery na papír, tak jsme se ozvali v tomto směru a jsme rádi, že v tomto směru byla spolupráce s městským úřadem velmi dobrá a v rámci možností byly počty kontejnerů navyšovány průběžně. Takže jste ačkoliv, spokojení s tady s toho ačkoliv vlastně. Na zastupitelstvu už v tom roce 2010, jestli se nepletu, zaznělo z jedné ze stran, že třídění odpadů se nevyplácí. Buďte konkrétní. Která strana to byla? Na 90% to bylo Sdružení nezávislých kandidátů. Tak se zeptáme za chviličku. A myslím, že od jejich zástupce pana Ivo Lacného. Tak chtěl bych ubezpečit občany, že se to vyplácí a že i toto je vedle elektronické aukce, která je především za tím snížením, tak i to velké třídění odpadů a zvyšující se podíl tříděného odpadu stojí za tím, že se podařilo slevnit tu cenu pro obyvatele. Dobře. Kdo z vás ví, kolik vlastně platíme v tomto roce? Víte to? 462 koruny. Já myslím, že 468 korun se platí, ale v každém případě lidé vědí, kolik platí, ale pane Jurečko ze Sdružení nezávislých kandidátů, reagujte tedy, vyplácí se třídění nebo se nevyplácí třídění a jak jste spokojen s tím, kolik platí? Ve volebním programu určitě měli to, že nechceme zvyšovat částku za domovní odpady, to jsme splnili, částka vlastně se nějakým způsobem podařila v letošním roce snížit. I a díky co to třídění? Díky tomu, že vlastně se vypsala nová výběrové řízení, byla nová smlouva, občané všichni vlastně to nějakým způsobem poznají, protože 1,5 milionu ročně se bude šetřit na komunálním odpadu. Já myslím, že jste spokojeni všichni s tím šetřením a s tím poplatkem. Určitě bych chtěl poděkovat občanům, že třídí odpady a prostě tady mají zájem o to, aby v městě bylo čisto. Takže všichni tvrdíme třídit. Pane Majer, prosím, ještě mi řekněte, vy jste říkali tam u toho poplatku, je pravda, že je teď velké slevnění. V podstatě z 1,5 milionu ročně. Smlouva je na 6 let, takže si to můžeme spočítat, ale v tom případě, jak vy jste spokojen s výší poplatku a s tím, jak vypadá počet kontejnerů a podobně v Příboře? V této situaci musím říct, že to jsem spokojen všem. Já myslím, že ta elektronická aukce, jak jsem viděl, to
dodavatele nebo dodavatel se projeví až v příštím roce, protože se to počítá zpětně, takže toto snížení, které bylo ty 12 korun, ještě není to, co by mělo přijít tím, že se vybral ten, ta nová firma, mám dojem, ale nevadí, dobře. S kontejnerama jsem celku spokojen, řešíme, nebo aspoň já, když se na mě obrátí obyvatele různých částí, tak jim budím poradím, kde se mají obrátit z důvodu navýšení kontejneru třeba na plasty, protože to je největší asi problém v současné době, i sklo se stávalo, ale to už se vylepšilo, takže odkážu buď na odbor, nebo tam buď volám sám. Takže jste aktivní. KDU ČSL měla přímo v programu, že bude aktivní, až bude aktivně nabádat lidi k třídění. Ono nabádat lidi k třídění, jak jste to dělali? No tak samozřejmě v rámci městského úřadu jsme spolupracovali velmi úzce se školami, pořádali se besedy ohledně třídění odpadu, některé školy si vzali i kontejnery na třídění odpadu, takže v rámci těchto možností. Mm-hmm. A co se týče i toho třídění odpadu, samozřejmě i já jsem iniciovala doplnění kontejneru, na, ať už je to papír, plast, na bioodpad, ale při té příležitosti chci říci, že občané jsou neuvědomělí a třeba z kontejnery na bioodpad nám běžně běhají od domu k domu, kolečka se ničí a tím pádem tento kontejner potom se brzo musí odepsat. Mm-hmm. Takže to je výzva pro občany města. Občanská demokratická strana měla ve svém programu vybudování technických dvorů pro shromažďování velkoobjemových odpadů na sídlištích a také v Klokočově. Jak jste to mysleli a možná proč k tomu nedošlo, nebo došlo částečně, já nevím. Bohužel k této situaci nedošlo. Měnili jsme to tak, že přiblížíme třídění občanů, aby nemuseli třeba docházet až na technické služby, protože se třeba všichni nemají techniku, aby to dovezli. Někdo potřebuje vozík za auto, taky ho nemá, takže aby to bylo přiblíženo občanům. Hledali jsme možnosti, jakoby lokalitu, kde by se to dalo udělat, ale opravdu my máme to území tak obsazené, že ohraničení nebo nějaký estetický, prostě technický dvůr na to menší sbírání by jsme asi těžko našli i na sídlišti, i po případě v Klokočově. Takže bohužel k tomu nedošlo. Jsem ráda, že se navýšil počet kontejnerů v rámci dotace a velkoobjemové kontejnery pro zeleň třeba občanů slouží v těch odlehlejších částech. A domnívám se, že by mělo docházet k většímu navýšení a častějšímu vývozu, protože sama bydlím v části, která vlastně obsahuje velké množství zahrad a zeleně. A ty kontejnery by co třeba navezené, tak vůbec nestačí zelení. A určitě by občané přivítali jakoby těch kontejnerů více. Tak takže je otázka vlastně času. Otázka času a otázka i možná vás a vašeho jednání vlastně s městem. Pane Miško, vy jste říkali, já nevím, počet kontejnerů jsme možná už zhodnotili, takže už víme, co schází a co naopak je možná problém. Vy jste tenkrát, když se hovořilo o odpadu před 4 lety, říkali, klidně zvýšíme poplatky přiměřeně, protože se pořád odpad dotuje a i tak máme nejlevnější svoz, nebo platíme nejmíň z okolních měst. Jak se na to díváte teď? No tak já si myslím, že občané se snížením poplatku za odpady byli velice spokojeni, aspoň v tom okolí. A vy jste, byli taky spokojení? Ano, byli jsme pro snížení, takže je to v pořádku. U nás v naší části Příbora se opravdu nakladání z odpady zlepšilo, lidé více separují a jsme velmi spokojeni taky se sběrným dvorem technických služeb, který v současné době funguje opravdu na velmi dobré úrovni. A je dostatečně zabezpečena služba pro občany, aby ten odpad, který nemají kde, umístili tam. Takže dobře, jste spokojeni. Mluvili všichni, vlastně, kteří jsou členy zastupitelstva města, teď tady máme dva zástupce stran, kteří nejsou zastupitelstvo. Jak vy jste spokojeni s tím, jaké odpadové hospodářství v Příboře, možná poplatek, možná kontejnery, možná máte reakce lidí, pane Gabstyle, prosím. Takže já začnu. Já myslím, že třídění v Příboře je na velmi dobré úrovni. Lidé jsou uvědomělí, trošinku mi tu chybí možná tlak z města na nabádání lidí, aby první redukovali vůbec odpady uvědomělým chováním, potom použili zpětně určité části a teprve na konečné fázi, aby došlo k tomu recyklování. Do budoucna myslím, že je potřeba začít jednat a řešit skládku, protože kapacita se plní velmi a bude potřeba do budoucna toto řešit ve sdružení a Co Česká pirátská strana?
My máme už tuším od roku 2010 rozpracovaný celostátní koncept, co se týče zpracování nejen komunálních odpadů, ale odpadů vůbec. A vyplývá to z naprostého nebo téměř naprostého třídění s tím, že se 90% odpadu dá recyklovat, získávají se z toho prostředky a tím by vlastně vzniklo snížení výběru za svoz odpadu. A jak jste spokojen teď vlastně s tím, jak to teďko je v Příboře? Můžu být spokojený v tom, že ceny za odpady klesly, ale prostě v návaznosti na ten náš program, který dává vizi téměř bezplatného svozu odpadu, je to ještě daleká cesta. Dobře, děkuji. Já myslím, že otázku odpadu můžeme, od ní můžeme odhlédnout, nebo chce někdo reagovat? Já myslím, že to je nám všem jasné. A životní prosím, pane Netoša. Tedy, jestli můžu, tak bych upřesnil, jak to bylo, jak to je s tou cenou za ten tříděný odpad. Skutečně to totiž v tom roce 2010 bylo tak, že vyvezení jednoho kontejneru plastu bylo dražší než vyvezení kontejneru směsného odpadu. Ale za ten plast město dostalo nějaké peníze zaplaceno a je nutno si uvědomit, že lidé, kteří, pokud by lidé neházeli ten plast do toho kontejneru na plast, hodili by ho do kontejneru na normální odpad, takže by se na něho stejně město platit muselo. Jo, proto takhle nejde uvažovat a proto musíme říct si jednoznačně občanům, ano, třídění se vyplácí. A tady viděli v tom snížení poplatku, myslím, že to byla motivace dostatečná. Paní Frško. Tím, že se ještě ten odpad třídí, tak město dostává od jednotlivých společností bonusy, z kterých může pak například platit výměnu vrát na technických službách, teď kamerový systém nebo i akce pro děti, takže i to je výhoda. Měli bychom připomenout, že technické služby mají kamerový systém, proto nelze teď nyní odkládat do kontejneru u technických služeb kde co. To je jenom připomínka. Tak. A jdeme. Životní prostředí ale nejsou jen odpady, ale je to také kanalizace a všech, co s tím souvisí. Do jaké míry si myslíte, nevím, jaké máte povědomí, snad ano, za ta 4 léta poslední, možná i dřív, jestli město, řekněte mi, co začneme třeba u pana Myšky, myslíte si, že město dostatečně podporuje rozvoj kanalizační sítě v Příboře tam, kde je to nutné, ať už třeba je to rekonstrukce nebo budování nové? Já si myslím, že město podporuje ten systém té obnovy, té kanalizační sítě, což můžu dokladovat i několika věcmi, které se dějí v okolí našeho tamého bydliště, ulice Palacka a podobně, tam se všechno tady tyto věci zabezpečovaly, takže myslím si, že město se stará o to dobře. Trošku mi více vadí, že jsou nedostatečně čištěné ty šachtice. Aha, tak to je otázka technických služeb, co se týče šachtic, ale to, o čem jste hovořil vy, tam, myslím, město neinvestovalo, tam investovali majitelé sítí. Ale budeme se bavit o tom, jestli jste spokojeni s tím, jak město investuje do kanalizačních sítí. My víme, že se staví nové domy, že je třeba vybudovat kanalizační sítě. Víme, že některé jsou v dezolátním stavu. Jak podle vás se město stará právě o tuto oblast? Takže paní Svobodová. Já bych tomu chtěla říct, že musíme rozlišovat druhy kanalizační sítě, a to sítě dešťové nebo potom splaškových odpadních vod. A pak jsou i jednotné kanalizační sítě, kde se prostě spojí obě tyto vody. Město má povinnost ze zákona v podstatě veškerou kanalizaci odvadit na čistinu odpadních vod. A my máme velké štěstí, že Příbor má čističku asi od 50. let. A došlo k velké modernizaci čistírny odpadních vod, takže většina vody je čištěna z města a neznečišťujeme řeku Lubinu, což je velice přínosem. Na druhé straně jsou i povinnosti odkanalizovat obce Prchalov a Hájov. Tam se nám zatím nedaří, máme zpracované projekty nebo nějakým způsobem se zpracovaly studie, které tuto problematiku řeší, ale ještě nedošlo k realizaci, poněvadž vybudování kanalizačních sítí je velice drahá záležitost. Obce, třeba menší obce do 2000 obyvatel, které měly povinnost do roku 2015 vybudovat čistinu odpadních vod, tak měly většinou tyto sítě budované z dotačních titulů. My na tento titul velmi těžce dosáhneme, takže je to víceméně z našich prostředků. Nebo tam, dosáhli kde to jsme, já přeruším, v roce 2010 jsme dosáhli na jeden takový titul. Ano, bylo to na ulici Hukvaldské. Tam je zase potom to, že město vlastně předá k provozování tu kanalizaci zpátky SMVaku a
provozuje a platí vlastně za provozování kanalizace. Dobře, problém a je, jak ještě teda, si můžu říci? Jasně, ještě to základní, to jsme slyšeli vysvětlení pro naše diváky, což je dobře, ještě to základní, jste spokojená, nebo jste spokojení v ODS s tím, jak to všechno probíhá, vím, že drahé, přece jenom jednou dotace se získala, někde je to povinnost, ale někde to třeba povinnost není. Samozřejmě u stávajících kanalizačních sítí dochází postupně k opravám, většinou se to děje, když je třeba generální oprava ulice, tak většinou se to sjednotí tak, aby i v době, kdy se opravuje třeba povrchy nebo jiné sítě, aby se opravila i kanalizace. S tou stávající situací. Ano, jako v rámci možností a financování, ano. Dobře, děkuji moc krát. Pane Demle, nevím, do jaké míry jste spokojeni s tím, jak město podporuje, ať už soukromé, anebo vlastně ty ze zákona dané? Když to řeknu procentuálně, tak asi z 75%. Jste spokojeni. Dobře, pane Gabstvo. Víceméně s provozováním kanalizačních sítě jsme taky spokojeni. Velký problém vidíme u té části města, kde nejsou vybudované kanalizační sítě, kde lidi mají trati vody různě a septiky, tam bych požadoval nějakou důslednější kontrolu vypouštění těch odpadních vod. Uh-huh. Paní Frišková? No tak tím, že vlastně 95% asi kanalizační sítě patří SNBACu a 5% patří městu a víme, že kanalizační sítě, které patří městu, tak jsou v dosti špatném stavu. Takový nejvíce havarijní stav je na ulici Myslbekové. To znamená, že určitě budeme potřebovat do příštího volebního období dostat finanční prostředky na opravu tady to kanalizační sítě. Co se týče financování, tak tam určitě rezervy ještě nějaké vidím, jak by to mohlo do budoucna fungovat. No, nedovedu si představit, říkáte, že jsou v dezolátním stavu, ale nedokážu si tedy představit, jak je možné, že v rozpočtu města je každoročně na opravy kanalizačních sítí, já řeknu jenom, ale z mého pohledu 250 až 300 tisíc, není to příliš hodně a vy říkáte, že jsou kanalizace v dezolátním stavu, já nevím. Tak asi jste buď... Nejsou ty na... Ty 250 tisíc, to je taková malá částka. Já vím, že jste malá a právě, že spolívám, že teda žádný rok, opravdu žádný rok nebylo dáno od roku 2011 víc peněz než těch 300 tisíc, dokonce bych řekla, že ještě méně na údržbu a opravu, takže to je zajímavé, že bych očekávala vyšší částku. Ale třeba je tady navýšení o 700 tisíc na prodloužení vodovodu a kanalizace na ulici Na Benátkách. Zase to je úplně jiná záležitost, je to kanalizace k soukromým domům, předpokládám, není to... To byla akce, která byla už naplánovaná 2 roky nebo 3 roky dopředu a tím, že se tam dělalo čtyři. Ale byla v souhrnu řady dalších akcí a tahle byla vybrána před těmi v roce 2010. Dobře, to jsem jenom chtěla k těm opravám, že fakt těch peněz tam příliš není v tom rozpočtu. Pane Jurečko, jak se díváte vy na to? Tak já si myslím, že určitě to, co říká tady paní Svobodová, je pravda, že nás čeká do budoucna nějaké odkanalizování místních částí Hájov, místní části Prchalov. Myslím si, že nějaké studie, aspoň co můžu za Hájov trošku přesnější informaci říct, je studie z roku 2003, kdy se jedná zhruba o 40 milionů plus minus nějaká studie na Prchalově, ta je trošku čerstvějšího data, tam to vychází do těch 20 milionů korun. Víme, že jsou velké problémy s kanalizací na ulici Myslbekové v té spodní části směrem ke škole nadporučíka Loma, kde prostě ta kanalizace je původní, nějaké zatrubnění, do které je sveden nějaký vlastně kanalizační systém. Takže vlastně v podstatě nejste. A s tímto určitě nejsme spokojeni. Myslím si, že teď v současné době se jedná o nějakém projektu. Mělo by to být v příštím roce v rozpočtu a měla by se udělat nějaká studie, projekt od kanalizování. Mm-hmm. Co se týče prostě těchto věcí, tak určitě je to nejste na příští volební období velký úkol. Pane Majere? Tak já bych to řekl asi takhle. Kanalizace, která je pod SNBACem ve správě, tak ta je v celku v velmi dobrém stavu, funkční. Bohužel, jak tady už padlo, ta kanalizace městská, která je minimálně těch 5%, ta je v tom stavu špatném. Já jsem z ulice Myslbekové, já jsem na to poukazoval už posledně nebo dvakrát v tomto období na tuto kanalizaci. Teď jsem rád, že se někdo už konečně rozhýbal, protože na to jsem poukazoval už před x lety a vždycky mi bylo řečeno, že to stojí hodně peněz. Ano, to budou nějaké miliony. To není jenom spodní část této ulice, to je ulice od toho, jak se dělala ta na Hukvalskou, takže je to celá tato část. Tam už vypouštějí lidi vše, co mohou vypustit z režimu a dochází k tomu, že je znečišťování životního prostředí. Takže nejste spokojen, to znamená vlastně úkol dalšího volebního období pro celé město. Pane Netušle, jak vy jste na tom s touto otázkou? Tak do značné míry mohu souhlasit
s předřečníky a s tím, že je co napravovat. No a za TOP 09 mohu jednoznačně prohlásit, že nejsme spokojeni s tím, do jaké míry je nekoncepčně řešeno to, kdy se kanalizace vedoucí k nová kanalizace vedoucí k soukromým pozemkům uhradí z městských peněz a kdy nikoliv. Ano, zejména byli byste pro úhradu, anebo částečnou pomoc, anebo vůbec ne? Byli bychom tak, jako na mimořádném zastupitelstvu navrhoval inženýr Majer proto, aby byly jednoznačně stanovena nějaká pravidla, například, dejme tomu, s 50% spolúčastí. Jo, to, takže pravidla ta procenta na jsou příspěvky. Na debatu, ano. A v tom případě ano, jo, protože jsme proto, aby město podporovalo zasíťování a vlastně zpřístupnění tímto způsobem stavebních parcel tak, abychom podpořili bydlení ve městě. Dobře, ale nejsme proto, aby se to dělalo tak, že si část kanalizace musí zaplatit soukromníci, kteří tam bydlí, a na to najednou kanalizace, a teď máme myslím ulici na Benátkách, kde část byla soukromá, zaplacena ze soukromých peněz, a teď další část najednou hradí město. Ale jak víte, tak to prošlo, sice to prošlo těsně, ale prošlo tady byli to jsme proti. Těchto 700 tisíc, paní Svobodová z ODS. To ještě technicky upřesnit, aby si občané nepletli nebo neměli dojem, že můžou zaměňovat pojmy. Je něco jiného připojka kanalizační, která je ke konkrétnímu domu, a je něco jiného kanalizační řád, který slouží k odkanalizovaní právě těch případek. A tady a v tomto případě proto, šlo pro co nejvíce jakoby financovalo kanalizační řády, jo, které slouží vlastně většímu počtu občanů nebo možnosti napojení z dalších částí. A tady v tomto případě šlo o řád, anebo o přípojky? O řád. V tomto případě šlo o řád. O řád, ano. Takže ještě abych ale nebyly realizovány. Ano, aby jsme to teda neprodlužovali, jenom abych upřesnila, pokud by tam všichni občané, kteří mají potenciálně postavit rodinné domy v té části, o které hovoříme, dali každý přípojku, tak musí mít ochrana pásma a nikdo další by tam nikdy kanalizační řád město nevybudoval. Ale jednoznačné je, že ta pravidla by asi nějaká měla být nastavena, aby nezískali příspěvek jenom jedni a druzí ne a nějaká procenta. A my jsme kanalizaci a odpady strávili strašně velký čas, proto životní prostředí necháme zase na debatu za 14 dní, tak jak jsem řekla v předchozích třech besedách. A my teď rychle se podíváme na školy. Víme, že školy. Tam si myslím, že budete všichni spokojení. Školy nám fungují, i to zázemí, provoz, všechno funguje. Ale co se týče mateřských škol, jaký je váš pohled na mateřské školy? Jsou místa, nejsou místa? Zřizovali byste nová oddělení, nezřizovali? Prosím vás, ale opravdu dvě věty. TOP 09 chce rozšířit mateřskou školu, nechce. Jak to vidí s demografickým vývojem? Je to na další debatu, ale tak zkrátím to. Demografický vývoj, jak nám bylo řečeno na zastupitelstvu, je takový, že pokud bychom chtěli otevřít nové oddělení mateřské školky, byla by to záležitost přibližně 7 let a po 7 letech už by toto oddělení nebylo zapotřebí. My jsme přesto hlasovali pro otevření nového oddělení, pro zřízení nového oddělení, a to z toho důvodu, že prostě ti lidé, kteří v současné době jsou potřební, tak oni se neptají, co bude za 7 let. Ano. A byla tady možnost ten objekt, ve kterém by to oddělení bylo, po těch 7 letech prodat, čili dalo by se to udělat. Takže vy jste byli pro zřízení nového oddělení. Paní Forišková, jak vy se díváte na tuto problematiku? No tak samozřejmě hned při první uvaze bylo jako, že ano, taky rozšířit, ale po ekonomickém uvážení, kdy otevření jedno toho oddělení by to stalo město přes 1 000 000 korun, a už jsem věděla, že se připravuje v rámci poslanecké sněmovny zákon o různých dětských skupinách, takže začala jsem o tom prostě zjišťovat informace, a v současné době je možnost řídit dětskou skupinu, takže nejsem i vzhledem k tomu demografickému vývoji rozšířit. Takže mateřské školy. A prozatím je, školky jsou zaplněné pro děti od 3 let, jsou tam ještě nějaká 2-3 místa vždycky volné. Takže kdo souhlasí s paní Foriškovou, chtěl by se k tomu vyjádřit v tom slova smyslu souhlasném? Kandidátů, tak určitě podobně jsme přemýšleli, podobný vývoj to mělo, měli jsme to na radě, opravdu materiál z města byl připravený velmi obsáhle, velmi podrobně s vyjádřeními i ředitelů nebo ředitelek těchto příspěvkových organizací, kde se k tomuto problému opravdu odborně vyjadřovali, a jsme proto
ještě počkat a jak ten vývoj i jste statní, nějaké zprávy. Takže nezřídíte, pane Demle? Něco, je fakt, že schvalování nebo zvýšení počtu tříd a podobně školka je dlouhodobý problém, ale dá se to udělat jednoduše, podpořit mikrojesle, mikroškolky. Dobře. Formou soukromých sektorů. Děkuji. Paní Svoboda. Já bych v podstatě souhlasila s tím, že je opravdu zapotřebí, aby každý zastupitel zvažoval do budoucna, do vyšší budoucnosti. ODS jsme proto, aby se školka nestavěla a mám informace, že v současné době je opravdu stav naplněn a děti do 3 let, které dosáhnou věku, v posledním prosinci letošního roku jsou umístěny všechny. Dobře, nemluvíme o stavbě, ale mluvíme o zřízení jednoho oddělení. Pan Majer? Mluvíme tady o lokalitě za školou, 40 stavebních míst a podobně. Vážení, ono existuje ne, že budeme rekonstruovat nějakou školku stávající nebo Dukleskou a tak dále pro školku, ale dokážeme přece pořídit, to jsou formou unimobuněk, jsou to stavby, paní Střelková to moc dobře ví, jo, kde se dá k mateřské škole třeba dolů toto přivařit a pokud odpovídá kapacita jídelny, vyvařovny a tak dále, tak s tím není problém. Takže vy byste byli proto uspokojit rodiče v současné době, ale jak jsme ano, slyšeli, že není... Ano, a přechází to do té doby, když se otevře lokalita za školu a budou tam rodinné domky a budou tam určitě mladší. Jo, budou tam děti. Pane Gabsle, se díváte na... Zavlín se taky určitě vyjadřuje uspokojit potřebu mladých rodičů s dětmi. Určitě není na co čekat, protože za 7 let můžeme zjistit, že už je pozdě a tady nějaké cifry padly milion. Vyhodnotil někdo, kolik peněz uteče těm rodinám tím, že ty ženy nemůžou jít třeba do práce, realizovat se a ty peníze potom zpětně utratit v tom městě. Takže vy byste, ale jak jsme slyšeli, že není úplně nedostatek. Jako strana zelených a podobné. Možná děti do věku 3 let, tam je trošku problém, ale říkáte, podpořili byste někteří ne. Pane Miško, jak vy to já máte s mateřskou? Já to, že souhlasím jednak s panem magistrem Netušilem i s panem Majerem, protože my jsme byli stranou, která při rozhodování zastupitelstva o navýšení oddělení mateřské škol hlasili pro zřízení. Takže taky jasná odpověď úplně. Mě nezbývá. Bych chtěla dodat, když tady hovořili o soukromých subjektech, my tady máme soukromý subjekt, který nabízel umístění dětí, ale je problém, že ti rodiče, aspoň tady v lokalitě Příbor, nejsou ochotni investovat finanční prostředky. Takže jestli máte na mysli, paní Frišková, prodlouženou školku? A nebo máte na mysli prodloužená školka, ano, ta byla v loni, se měla realizovat, ale byla to školka vlastně po školce, hlídání dětí po zavření mateřské školy. Takže možná, ale to chce svůj čas. V každém případě my už čas nemáme, nám to uplynulo jako voda, velmi rychle. Já vám všem moc krát děkuji za účast v této naší čtvrté besedě. K spoustě tématům jsme se nedostali, ale k spoustě tématům, věřme, se dostaneme v dalších besedách, které budou probíhat v září a naši diváci je v druhé polovině září uvidí také na obrazovkách. V této chvíli se s vámi loučím, s vámi všemi, naschledanou. A milí diváci, vám děkuji za pozornost.